Dámy a pánové, vítejte zpátky u hry Outlast 2. Máme tady čtvrtou epizodu, opravdu děkuju moc za všechnu vaši skvělou podporu těch předchozích a mám pořád pocit, že mě tady někdo sleduje pod tou skurvenou podlahou. Jinak předem se omlouvám, pokud můj hlas bude znít trošičku slabějc, ale hej, krpec jsem si ho vyřval. A to včerejší epizoda, teda pardon, ne včerejší, dnešní předchozí epizoda byla celkem klidná. Jako žádný velký jumpscare, docela pohodička, což je vzácnost v těchto hrách, čili mám takový pocit, že teď se to rozjede a dnešní epizoda oproti tomu bude opravdu šťavnatá. No jo, tak jo. Takže minule jsme tady objevili opravdu nechutný zápisek, opravdu, kdo si kurva píše takovýhle, no mě už tomhle vidlákovi nic nepřekvapuje. Tyhle, dobře, dobře, tak jo, padáme odsuď. To je pěkná tma. Je tu někdo? To je ono, pořádně dupej po těch schodech, ať tě všichni slyšej. Pojďme, mrkneme to. Ty jsou jenom mrtvoly. Mrtvoly většinou neutí... A je tady taky obrovská tma, kurva. Biblička? No jasně, že tady bude biblička. Čekal jsem něco jinačího, upřímně ani ne, biblička je celkem jasná. Tak, ten je určitě mrtvej. Kurva otče, do prdele, otec mě tady sleduje vážně všude, ale tak... Hej no, když jednou prostě hodíte takovou sexy selfie, tak ji potom chcete používat pořád. Děcko, teda dobře, to je jenom panenka naštěstí. Skivko, jdu strážníku, zůstaňte mrtvej. Zůstaňte mrtvej, nikdo tady nemá zájem o to, aby... Bůh zabil svoje vlastní dítě. Bůh zabil svoje vlastní dítě. Pověsil ho na strom. Jasný, dobře. A tadyhle ten otec si hraje přímo na toho boha, který zabíjí svoje vlastní děti a střeží bránu, kterou přijde antikrist. Zajímavé toto. A je. Ježíš, to je zase čtení, ale tohle vypadá, že to asi nebude úplně nějaký dlouhý záznam, mrknem na to. Tak, potřebujeme přepis. Sullivan, papa, Ezekiel, lhář, šarlatán, závislák, zbabělec, násilník, jakože prostě znásilňovač, hej, pan rapist, child killer, zabiják dětí. Jsem pryč. A vzal jsem si sebou všechnu svoji kuráž na to, abych viděl pravdu. Pojď po nás. Pojď si pro nás. Ulov nás. Aha. Jsme připravení a jsme připravení zabít a opíchat každý tělo, každý oko pošleš pohoře nahoru. Do prdele. Tak jo, to je hezký, mají tady krásně ten spor na ty dvě strany, musím říct, hej. Není to tak, že bych tě nenáviděl. Mohl by snad Ježíš nenávidět baptistů, protože byl žid? No, já nevím, mohl, asi jo. A nemohl jsem najít moji pravou vizi bez tvých let, ignorance a sraček. Nikdy bych neměl kuráž, abych hledal pravdu, pokud by mě nepoháněl vztek z tvojich lží. Okay. Tvůj bůh je jenom dětská superstition, co je kurva superstition? Tohle jsem si pamatoval, tohle slovo, ale teďko mi vypadlo. Každopádně, tvoje víra je zesměšnění, je trapná. Takže náznaky pravýho otce byly před tebou, před námi všemi a ty, stupidní na to, aby ses nadechl, si smyslel, že ty vize byly vlastně potrestání z naštvaného boha. Tvůj bůh se bojí, protože tvůj bůh není bůh, je to, tvůj bůh je tvoje vlastní ego. Okej. Okay. Můj bůh taktéž není bůh, ale je pravdivý. Aha. Aha, super, a jeho děti rozmrdají a rozervou tenhle svět. Krása, super. Se mi líbí, že tady jako jsou dvě strany, které jsou proti sobě. Ale obě dvě ty strany jsou absolutně kurva šílený, takže pro vás to nemá nějaký extra vliv, prostě obě dvě vás budou chtít pravděpodobně vyšukat.
Nicméně nechci po tobě, aby ses k nám připojil. Jenom ti říkám, že se k nám připojíš. Protože naše láska je větší než cokoliv, co si můžeš představit. To je zase Val. Vala jsme ještě nepotkali. Nebo že by Val byla... Počka, moment, není náhodou Val ta ženská? To by mohlo být. Možná, to by sedělo docela, protože ta je... Ne, hovno, ta je s tím otcem, když říkala, že... ho dotáhne zpátky k tomu otci, že... A kurva. Kdo se v tom má vyznat do prdele? Počkáme si, až nám tady něco odhalej. Tak jo, kam dál? Počká, tohle to přebijeme, než půjdeme. Než budeme pokračovat. A líbí se mi, který furt mluví o tom, že moje láska je větší než tvoje. A pak samozřejmě o tom, že vyšukáme kohokoliv, koho pošleš. To je prostě, to je tak krásně k sobě. Prdele, kam máme jít? Počká. Momentíček, než to by tohle... jsem si říkal, že mi to tady psalo něco o tom, že můžu províst interakci s nějakýma předmětama. To je jako v prvním Outlastu, když jste tam vlastně vždycky ty skříně posouvali, abyste zabarikádovali cesty, aby vás nemohli pronásledovat, nebo obráceně. Tak, miláčku, jsem doma. Krásný křeslo. Určitě skvělý výhled. Žádná baterka, no dobře. Jak je tady vidět bez toho? Pěkně na píču. Pěkně na píču. Takže semhle to přelezeme, tady už bychom to možná nepotřebovali. Už to vypadá celkem dobře. Výtah, ha? Tenhle výtah určitě nebude fungovat, teďka budeme muset do té oblasti vpravo, aby jsme tam našli nějakou součástku, s pomocí který to opravíme. Naja, čekal tady snad někdo... Pokud ta zasraná věc neběží na modlitby. Ne, ne, to myslím, že takhle to nefunguje. Bůh je mocnej a vyšukal by tady každýho v téhle stý řek, to tak vypadá, ale... Nebo minimálně jeho následovníci, jo. A kurva, už jsou tady. Má v ruce nůž, ale zatím se modlí, takže jsme v klidu. Dobrý, tady to vypadá, že asi nebudeme potřebovat nutně tady tu vizi. Dobře, vevnitř jo, ale na ulicích je docela pěkně vidět. Tak jo, musíme najít generátor. Nastartujeme to a... The fuck? Se to na chvilku zaseknulo, už jsem si myslel, že mi to zase odjebalo myš. Nebudu líst pod postel, jsem snad nějaký zasranej posera, navíc po mně ještě nikdo nejde. Což se samozřejmě hodně brzo změní, o tom nepochybuju, ale... Tak, je tady něco, kurva? Dobrý, super, takže tohle je sklep, ve kterém vůbec nic není. Super, to jsem sem vlezl prostě jen tak pro prdel, jasně, že jo? Pokus, omyl. Teď jdeme, počká, vážně tady nebyla ani zasraná baterka, nic? Kurva, nebo jsem jenom slepej koko, což je možný. Vysoce možný. Kde pak máte ten generátor, báby? To asi nebude vončo, že? To rozhodně nebude vončo, nemohl bych tam vlízt zadem? Jo, šlo by to. Ale ne, že by mi to pomohlo, páč. Tady to přelezeme, hehehe. Tyhle další cápek. Co jsou tyhle, ty nejsou oblečený jako vesničani? Ty, co tady jsou většinou mrtví, tak mají košily a tyhle ty kalhoty. A dost často mají baterku. Pěkný. Si myslím, že... To fakt nejsou vesničani, oni nejsou tak oblečený, ale co tady kurva dělají? A co jich tady dělá tolik, že mají stejný oblek? Jestli to nejsou nějaký... Jestli nejsou od Umbrely. Ty vole, tady je někdo zlitej pod obraz. Můžu tam taky, pane? Prosím? Děkuji. Moment, můžu? Ne, nemůžu, tady ta už je obsazená. To je smolík. Jsem doufal, že tam ještě bude místo pro jednoho. A další zápisek. Doufám, že to není odvala. Ne, to je šestá kapitola, takže další... Zase nějaký ty další modlitby, dobrý. Počkat, já myslím, že na mě někdo svítí. On na mě nikdo nesvítí, to byla jenom ta posraná žárovka, kurva. Jsem si myslel, že mě odhalili, ale... No, někdo tady řval. Nevím, jestli řvali na mě. Já už to jdu přebít, nevím, kolik máme baterek do prdele. Tma jak Byl tam někdo? Nebyli jsme tady ve vrchním patře, takže to radši omrknem. A, jasně že jo. Jsem si říkal, že se na mě dřív nebo později usměje štěstěna. Mrtka vypatlaná, skurvená. Jo, ok, dobrý, tak jo. Takhle to funguje.
Takhle funguje štěstěna v této hře. V jednu chvíli najdete sice baterku, ve druhé chvíli vymrdají vás. Tak jo, chápu. Proběhneme to ještě jednou, nepotřebujeme jít tam dolů, protože to už máme přečtený, tady nic nebylo, takže tady to projdeme. To takovej slide, dobře pane. Tady to otevřeme. Vlezeme sem, sebereme tu baterku a zase půjdeme tudyma, kde nás nikdo nechytí. Ojojoj, to není dobrý. To není dobrý, mám takový pocit, že ta ženská si dřív nebo později pro mě přijde. Sice ještě možná nesprintuje, ale... Tak, co tu máme? Krucifix? Nic. Moment, ty skříně jdou odevírat, ale... Ne, hovno, dá se v nich jenom schovávat. Myslím si, jestli náhodou v nich není, jsou nějaký věci, ale... Ne, jako to není. Jsou jenom na schovávání. Když máte obvazy nebo baterky, což jsou prakticky jediné věci, které tady můžete sbírat, jakožto zásoby, tak je to přímo označený. Nebo takhle, bliká to a je to... Na zemi. Tady nic není do prdele. Nemají ten posraný generátor. Já bych měl sledovat nějaký kabely nebo něco, ale... Když už tu jsme, tak to zrovna prolutujeme, ej? No, kdyby tak mohl být generátor. Uhuhu. To je krape tvrdý roast. Ty vole, zajímalo by mě, jestli B klobáska. A něco tam vidím. Počkat, ten generátor. Tady je to všechno propojený, že to jsou ty reproduktory. Pičovina skurvená, tady tudy má ještě nemůžu ani utíct. Do prdele. Opatrně. Půjdeme znova. Bábi! No nic, tak hezky tady zůstaňte. Gentlemani chodí dveřma. Prosím, nelezte za mnou s tím nožem. Dobrý, tady je to rozflákaný, takže tím pádem to nemusím řešit. Jde za mnou? Co to? Kde? A kurva. To není dobrý, to není dobrý, to není dobrý. On mě viděl, že jo? Viděl mě nebo je tak blbej, že... Prosím, řekni mi, že má absolutně nulový periferní vidění a neviděl mě. Hehe, kokot vypatlanej, jo, vypadá to celkem slibně. Ach jo, počka, píkneme. Kam pak jdeš ty čuráčku? Určitě tam, kde bude ten šťavnatý generátor, viď? O! Oh! Dobře, ne, žádný další zoom. Cesta furt čučí, ale má v ruce nůž, ale vypadá to, že to se po mně nerozeběhne do té doby, dokud já bych asi k ní nepřišel. To by dopadnulo jako v minulý nebo předminulý části, ten cápek, co tam byl na tom křesle s mačetou, taky po nás nevyběhl, ale když jsme přišli k němu, tak nebyl zrovna vstřícnej. Do prdele, tady zase je úplný hovno. Sakra. Vle, tak kolik práce na to, abych našel jeden spíčený generátor. Co to kurva? Já jsem to zavřel. No tak, hej, zkusíme to. Má jasně, že jo? A... Poslední večeře. Proč mají všichni... Moment, to je bělidlo? No rozhodně to nebude něco, co byste měli pít. Takže ty si tady opravdu dali poslední véč. Někdo se postaral o to, aby to byla poslední véč a poslední přípitek. Ale jinak asi nic tady. Zajímavý, že si to nenatočil, to vypadalo celkem zajímavě. A do psí prdele! Otevři dveře. Neha! Jsem tady, tak pojď, tady to musí být, někde ten generátor zasranej. Do píči to nejde otevřít, jak to? Tvoje, tak se schovej aspoň. Nevidím vůbec nic. Takhle vidím akorát vnitřek toho posraného barelu. A vidím trošku ven. Kolik máme ještě baterek? Get the elevator working again. Já to chápu, že musím znova spustit ten zasraný výtah, ale... To se snadno řekne. To bude tady až nahoře, že jo? Ne, teďka to už je přímo ten... Ne, to není ten výtah. Prdele, tadyhle se začínám z toho být trošičku zmatený. Kde je? Samozřejmě se nedostanu, protože tohle nejde odevřít. Ale teď tam je obvaz. Že by z té strany možná? Nevidím ho, takže budu předpokládat, že tu není. Což je určitě chybný předpoklad, ale... A že by? No vida. Tak, hezky zavřeme. Nechceme tady žádný zasraný nezvaný hosty. Kde byl ten obvaz? Tak.
Pěte, no vás vlastně vůbec nepotřebuju, teď já mám kurva plno. Já jsem píč, já jsem dvojitá píča, pojď. Mrdej to, ne, hoši, ne. Moje prdelka zůstane, no tak to jsme v píči, moje prdel nezůstane pana, ani kdybych se tady třikrát otočil a flusnul si na do prdele. Redneci mě dostali, jsem mrtvý. Skvělý, takže víme, že tam je ještě jeden cápek. Do píče, to je zase pas. A jsme určitě no jasně, že jsme na začátku. Já myslím, co jsem koukal na jednu recenzi Outlast 2, myslím, že od GameSpotu nebo něco, ne, že by GameSpot měl nějaký extra dobrý recenze, jako není to o moc lepší než IGN většinou, ale jedna věc, kterou říkali právě, že občas když se takhle, že tam jsou tyhle ty klasické pasáže, že když nevíte, kudy máte jít a už vás naháněj, tak to rovnou většinou můžete vzdát, že prostě chcípnete a finí to. Už jsem mohl vzít tu baterku, ale já to udělám radši tak, že ji nevyplejtvám vůbec. Tady půjde zase tenhle cápek. Co kdybych to proběhnu? Všimne si mě? Vypadá to, že ne, blbeček vyjeban. Tadyhle je ten problém. Tady je definitivně ten problém. Pojď! Ty jsi mě neviděl ani jeden, tak mám teďko štěstí jak svině. To je skvělý, že mi dají zrovna tenhle ten výhled. Oceňuju to. Ohohoho, výborně. Kde je ten druhej? Ukáž. Patrně. Ten už zašel, tamhle je. Ne. Do prdele, on šel nahoru, kurva! Proč jeden ten čurák musí jít nahoru, když tam zrovna chce jít? Ale asi dobrý. Asi snad dobrý. Tvoje, řekni mi, že je tu otevřeno, prosím. To je ono. Ne. Ale do prdele, babi. A to je v píči, já to mrdám. Rychle do sudu. Kde byl ten sud? A je sud. To on už ví. Teďko mě vytáhne z toho sudu. Tutově mě vytáhne. Však mě viděl. Ne, prostě jsem ti zmizel, koukej vypadnu. Ukáž, opatrnej pík. Dobré, je otočený zády. A jde zpátky dolů, fuck yeah. Což znamená, že se možná bude ale vracet ten druhej. Ty vole, já radši nepůjdu tudy, ale tam je ta babča, zkusíme to tady, když už je to snad volný. A generátor, kruci prdel. Je to tady u ní? Možná. Mohli bychom to pro jistotu... To se není dobrý nápad. Do psí kudy z píče! Proč jsem to nečekal? Proč jsem to kurva nečekal? Já to čekal, že na mě skočí, to bylo tak kurva jasný, ale stejně jsem prostě k ní musel jít a stejně jsem se leknul do prd. Dobrý, ok, 1-0 pro tebe, hro. 1-0. Že by byl ten generátor až takhle vysoko? Power Generator Room. Skvělý, když ta místnost s tím nadpisem, tak určitě bude zamčená. Zajímavý, nejsou k tomu nějaký instrukce? Simeon. Od Johna. To si přečteme. To by mohlo být něco zajímavého. Tak. Simeone, potřebuju si promluvit v největším tajemství. Páč. Jo, protože ty znáš medicínu a podobně. Doufám, že víš, že nepoužívám víc slov, než je nutně potřeba, když jdu... Jo, jasně, když jdeme do... když podnikáme výlet do zatraceného světa pro benzín a kabely a podobně, který si nemůžeme vyrobit, jo. Takže oni sice tady s tím otcem vytvořili tohleto město mimo civilizaci, svoji vlastní uzavřenou komunitu, ale stejně podnikají nějaký ty výpravičky a pro benzín a takový věci, které si nedokážou vyrobit nebo vypěstovat. Jasný, dobře. Mám něco přátelskýho s tím hochem, který nám prodává prášky, který papá potřebuje. Takže papá potřebuje. Když zmínil se mi jakožto pomůcky při studiu, chlapec se vysmál a
Řekl, že tělo nepotřebuje penicillon pro studování, pokud tělo nestuduje... Gash? Co? Slyšel jsi o takových věcích? Nechci se ptát, papa, protože ze strachu. A nevím, co mám dělat. Ale nechci ho taky, jo jasný, nechci ho taky otrávit. Prosím, dojdi ke mně. Takže papa tady bere prášky. Tady John mu je donáší, akorát, že to vypadá, že mu možná donášel špatný. Nebo si nebyl jistý. Nevím, jestli to bude mít nějakou váhu v budoucnosti v této hře, ale tak aspoň to máme přečtený. Tak pojď. Ty vole, o cože to bude hlasitý a přiláká, to jsem. Oh yeah. To psí kundy! Ty svině skurvená, vypatlaná. Pojď. Svině jedna do prdele. Jsem věděl, že tady kunda bude čekat. Ty vole, nekopnul jsem jí náhodou do ksichtu, nebo to je ta milá paní, která tam čekala s tím nožem celou dobu a nic nedělala a teďko se konečně odhodlala. No to ne. No to teda ne. Tak jo, zpátky k výtahu. Není tady rychlejší cesta? Možná. Mohli bychom tohle to zkusit, třeba se tam dostaneme tudyma. Tudyma nebo taky ne. Do prdele. Takže zpátky vidlákovem. Tak jo. Snad by stačilo, kdybych to proběhnul. Když jim uteču. My tady nejsou. To je podezřelý toto. Ale ne! Děláte si ze mě cecky, že jo? Děláte si ze mě cecky. Já nemůžu ani sprintovat dlouhou dobu, protože ten debil se unaví. Dobrý, dal jsem kolečko, to jí zmaté. Pojď. Ne, tu jaký sprinty najednou nasadil? No když má tady ty vole takovouhle kundu za sebou, tak se nedivím. Pojď! Papa, zhřešila jsem, protože jsem to dosrala. No to si teda píš, že si to dosrala, nechytila si takovýho chcípáka. Tak, super, jsme ve vrchním patře. To jsem celý žhavej. Koho to tu máme? Bůh tě zavrhl. Jo, když skončíte takhle, tak definitivně, jestli teda nějaký bůh existuje. Co pak to tu máme? Temple Gate, jo, tak to je tohle je Temple Gate, o který on mluvil. Založena 1971, založena Sullivanem Notem, moderním Ezekielem. Jejich nože ostré pro nepřátelé. Přišlo mi to jako, že to je nevyhnutelné, jako sen nebo vzpomínka. Ale ne moje. Inu? Temple Gate, founded by Sullivan Noth, modern Ezekiel. Their knives sharp for the enemy. Nože definitivně mají. Ostrý pro nepřátele. To musím říct, že jo. To už jsme vyzkoušeli párkrát, když teda většinou to nejsou nože, spíš to jsou zasraný mačety, anebo v případě tý bordel mama, co mě tady nahání, s tou kápí. Tak to je, on to je krumpáč, akorát, že je do toho kříže udělaný. Což je docela hezký upgrade. Ale do prdele, co to zase je tady? Jessica. I've lost it. Ha? Jsme slyšeli Jessiku? Jessica je mrtvá, Jessica se oběsila, okej, okay, už toho vážně nech, co to tady je? Ježiši, vole. V tohle městě je víc mrtvejch než živejch, jak to do prdele může fungovat tohle město ještě nějak aktivně. Ne, nic nedělej, opovaž se. No i když ten už asi nic neudělá, ten je úplně ten spálený na popel. Tady ale vážně Jessica zpívá. Z té studní určitě zpívá. Kurvy satanovi, nebo kurvy k satanovi. A takže tady se házejí kurvy dolů, no tak to už chápu, proč tam bude Jessica. Uvidíme. Do prdele. No tak jo, tak se nám jdeme podívat, co by se mohlo stát, že by nás něco chytnulo. Tady bych se taky leknul.
kdyby to už nebylo v tom demíčku. Tam totiž byla studna, kde vás přesně tenhle ten jazyk stáhnul, ale bylo to mnohem dřív. Ale vypadá to, že to asi bude ta samá pasáž, protože ten jazyk vás taky zatáhnul do ventilačky. Ale kdo ví, hej, necháme se překvapit. Ale co jí do kurva udělal, že se vůbec opět? Co se stalo v té čtvrté třídě, že se ona oběsila na téhle církevní škole? Možná tam vždycky v dálce vidíme takovou tu postavu nějakého ředitele nebo učitele. On přichází, jestli ji třeba neznásilnil a kvůli tomu se nezabila. Myslím si jistý, jako je to možný. Ne, jenom ne tuhle tu spíčenou scénu. Ok, dobře, jestli jste viděli demo, tak asi víte, jestli ne. Hodně štěstí. Ta pojď ty svině. Já vím, že tady někde budeš ty kurvo hnusná. No tak. Nenechávej mě čekat. Jessica, jasně, že jo. Oh, hele, music box. Tohle nikdy nedělejte v hororových filmech a hra. Nikdy se vám to nevyplatí. Nikdy. Kde pak je pan učitel? Rapist. Ne, ale vážně, já nemám rád tuhle tu část, já se jdu schovat do skříně, tady mě nikdo nenajde. A seru na to stejně, to je akorát zdržování. Tady tohle to je zabarikádovaný, nebo zaseknutý teda, jam, ty zaseknutý, taky zaseknutý, tohle to nejde otevřít. Tady to je jediná cesta. Počká, ale tudy jsme kurva přišli, nebo ne? Tudy jsme určitě museli přijít. Tohle, co mu trvá tak dlouho tomu sráčovi? Ještě tady možná? Ty vole, už jsou ale vážně, všechny dveře jsou zaseknutý. Přestaň mě mrdat a ukaž se. Přestaň mě mrdat! Nevážně, kurva drát, už si zahráváš moc dlouho. Blake! O, Jessica. Už je najednou otevřeno. Kurva, tohle jste je jinačí, než jak ty to bylo předtím. No, možná jenom trošku. Možná si to šetře ještě. Já tím sviním nevěřím. A já nevěřím vývojářům téhle zasrané hry. Nevěřím jim ani koule mezi nohama. Ty vole, tohle to mě... Ty vole, já jsem spocenej. Já si musím normálně utřít ruce. Já mám pot na zádech, já mám pot na rukou. Mě se má, jak mě klouže myš z toho, jak mě tahle hra vysírá momentálně. Hrát tohle na First Feel nebyl dobrý nápad pro mě. Oh God. Yes. Tohle to jsme viděli. Tohle bylo v tom demu. Zase nic. Stejně jako předtím. Hladová díra, co k tomu říct, no? Dneska jsou asi švédský stoly. Můžeme už jít? Do prdele! Může mi někdo říct, jak jsme se sem do píči dostali? Jak jsme se sem do prdele? Jako tohle to bylo v demu? Nevím, jestli tahle ta konkrétní pasáž se všema tady, se všema... Jo, ale myslím, že to je vončo. Dělej, kam? Můžeme zavřít dveře, které jsou ekvipnutý zámkem. Vážně? Ukáž? Tyhle ty jsou? Oh fuck, jo? Hehe, máš po ptákách, píčo. Tak, kudy má, kurva, kudy má? Oh, heleme se. Zkrátka, jak v Resident Evil 7. Tady mě nikdo nenajde, baby. Ale tohle vypadá jinak než v tom demu. Není to jsou stejné scény, ale jsou použitý a seskládaný jinak, takže vás to mate. A stejně vás to může dostat. Nelez tam, počkej, než odejde. My stejně lezeme jinudy, takže dobré.
nebude čekat, že bychom vylezli touhle dírou. Nemá šanci. Dvadrá, tamhle jsme už běželi, že jo? OK, dobře. OK, ne, tady tudyma jsme neběželi, nemáme jinačí možnost. Tady je celkem jasně ukázaný, že nás odseknuli s obou stran, má to zámek. Děle. Ha, to je docela dobrá vychytávka, ne, že ne? Je to rychlejší, než když tam musíte zasouvat nějaký... Tvoje, jak rychle to rozrazily ty dveře. Ty vole, proč jsme vlezli zrovna... Neříkej mi, že tohle je ten sirotčinec, ale vypadá to tak, tohle je poslední místo, kde bych chtěl Do prdele, pojď. Ono to je zamčený. Ne, jsem mrtvej. Leda, že? Pojď. To byla jenom jedna rána, to ještě rozdejcháš. To rozdejcháš, bro. Pohni. Pojď. Do píče. No tak tohle už nerozdejchám. Ty vole, ještě furt žiju. Tohle to neodtáhnu. Jsem mrtvej. Takovej zasranej kousek. Jsem měl vlíct pod tu postel a pak to proběhnout. To bych asi stihnul, když je tady stejně jeden zmrt. Tak pojď. Ty vole, můžeš tam prosím vlíst? To je idiot. Ty vole, já na to mrdám, ten kokot tam ste... Já to píchám. Dělej, pojď si pro mě, bro. On neví, kudy má na mě. Dobrý, teďko mi nestihnu dát ránu. Tak, tadyhle to potřebuji zatlačit. Ty vole, já nevím, kde to je. Ne, ještě jedny dveře. Zavírej. Řekni mi, že máš zámek. Yes! To je ta chyba, kterou jsem předtím udělal. Teďko to stihnu. A jedem. Haha, tohle to jsou ty tajný tunely na to setkání těch mastičů nad novorozencema. To mi připomíná srbský film, Co to, Kdo to je? Kdo to... To není voda. I guess this is where the magic happens. Chairs for an audience to watch. I only saw her afterwards. I couldn't have... Takže tady se děje ta magie. Ty vole, to je takový... OK, jasný, takže tady... Hádejte, co se tady děje. Já myslím, že to jako mluví samo za sebe, plus dokonce ty skurvisyni tady mají i hezký židličky, popcornek, aby mohli sledovat. Jež do prd. Dost. Tohle je trošičku moc. Skurvený sedláci. OK, tadyhle si to můžeme odtáhnout a jdeme dále. Bože. No, když Bůh je pěkná svině v téhle hře, ne, že ne? Nebo aspoň ten, který se vydává za Boha. No dobře, každopádně dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme, myslím si, že tohle je opravdu třešnička na dortíku, fakt, že jo. Kurva, je to dost dobrý ten Outlast 2, musím říct, jako po 4 epizodách, čili po nějakých více jak 2 hodinách v téhle hře, musím říct, že to je docela dost dobrý. Ty naháněčky jsou stejně dementní, jako byly v prvním Outlastu, s tím, že když se nemůžete bránit, tak to je takový krkolomý, občas schovávání, občas zdrhání a doufání v to nejlepší, ale ta atmosféra, ty prasárny a jumpscary, je to tady budovaný hodně pěkně, zatím se mi to fakt líbí. Jsem zvědavý, jestli to bude mít nějaký uspokojující finále, nějakou pointu, nějaký opravdu over the top cutscény nebo něco takovýho. Jestli jo, tak... Všechny kvality Outlast hry splněný. Každopádně v popisku pod videem samozřejmě odkaz na herní obchod X-Zone, potom i na obchod, kde můžete mrknout na trika mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckýho na sebe, a facebooková stránka Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy taktéž nechybí, takže děkuju dámy a pánové za vaši skvělou podporu Outlast 2, samozřejmě palec nahoru rozhodně potěší a zítra se můžete těšit na další 2 části, pokud všechno klapne, ale mělo by, protože ty vole, od tadyhle toho se momentálně nemůžu odtrhnout, i když jsem spocený jako prase. Takže díky, doufám, že si to užíváte, zítra další nášup a do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado. A nazdar!